Takže v dnešnom videu reagujeme na vyhodenie Valverdeho, je tu so mnou aj Práža, nazdar. Čau. No a začnem asi otázkou, prekvapilo ťa to, že ho vyhodili? Ani moc ne, nebo respektive na jednu stranu jo, na druhou stranu už jsem to čekal dřív, takže nějak tak úplně v šoku z toho nejsem. Spíš mě překvapuje, že ho vyhodili zrovna teďka. Ale k tomu se dostaneme během videa. Mně to přišlo zvláštne, že ho kvázi, ako nemôžeme povedať, že dôvod vyhodenia boli akože neúspech super pohári, ale akože kvázi aj áno. Ja viem, že nie, ale kvázi ako po poslednom zápase, ktorý sa dohral v super pohári. Jo, ale ve finále super pohár nikomu moc nezajímá. Tam ja viem, ale ako myslíš si, že keby ten zápas vyhrali, že by ho odvolali? Podľa mňa nie. Jo. Myslíš? Myslím si, že jo. Jo, protože já jsem, to, podle mě to bylo kvůli tomu vyhlášení. Víš, no. Jak kritizoval, že se hraje super pohár, tuším, že v Saudské Arábii, že je to tam jenom kvůli penězům. Já jsem přesvědčený, že je to kvůli tomu. To vážně? Já si to třeba myslím, jakože, tak vem si, že on vlastně kritizoval lidi, kteří dávají peníze na ten super pohár, oni to platí, víš co. A oni si zaplatili obrovské peníze. Ale co s tím Barcelona, víš? To, je to prostě fotbal je politika dneska už. Fotbal je politika, ty nemůžeš říct věci na plnou hubu. Ne, upřímnost. Já si osobně třeba myslím, že to bylo urobené tím štýlom, že len si kvázi našli zámienku. Že ho možno nechceli vyhodit po vyhranom zápase. To je taky dost možná. Hele, dost možná, že by ho nevyhodili kvůli tomu. Ale já si myslím, že byly tady mnohem větší důvody, proč ho vyhodit, než právě to, že prohráli v super poháru. Jo? Ako jo, ale podle mě len to bylo jako, že už kvázi zámienka. Já si osobně nemyslím, že s tím ale něco společná Saudská Arabia. Já si spíš myslím, že jo, ale je to o názoru, je to věc názoru. Já si spíš myslím, že jo, ale to samozřejmě jako tady neobjedním. Nemyslím si, že to prepojení, víš, nějaký ten to vedení Barcelony, prepojení na ještě na španělský fotbalový zväz. A ešte potom prepojenie toho zväzu s tými Arabmi, myslím, že to už je moc silné, akože tá linka už dosť oslabne, vieš. Je to trošku hypotetický, ale ja tomu věřím, ale to je úplne v pohode. Každopádne, jakože môžeme povedať taký dosť, pre mňa, dosť zaujímavý fakt, no alebo fakt, nejaké štatistiky. Valverde vlastne kaučuje od 1. júla 2017, vyhral dvakrát La Ligu, teraz bojuje, kvázi bojoval o tretiu. Môžeme povedať, že bol v dosť akože boji, akože reálne tam bol. Vyhral aj super pohár, vyhral aj španielský pohár a jeho celková bilancie je podľa mňa akože dosť luxusná. 145 zápasov, 97 výhier, 32 remíz a 16 prehier. S tým, že v jednej sezóne, teraz neviem či minulého roku alebo predminulého roku, prehral iba raz. Aha. Takže keď si tak pozrieme, ako keby sme nevedeli, o čo tam celé ide, tak si povieš, to sú blázni. No jasne, pokud nevidíš ten kontext, tak je to určite blbosť. On vlastne vyhrál po tretí v řade ligu. A Barcelona už, tuším, že jak dlho, 17 let nevyhodila manažera během sezóny. Mám tu dole tabulku v tom Worde, keď si otvoríš, tak keď si pôjdeš manažeri. Valverde OK vyhodil ho v januári. Enrique odišiel v máji, Martino v máji, Vianova v júli, Guardiola v júni, Rijkaard v júni, Antic v júni, Van Gaal z roku 2003, posledný v januári. Van Gaal byl v meji? Ako? V meji vyhodili Van Gaala. No áno, ale to je, pozri si, jaký rok. Van Gaal bol v Barce na dvakrát. A jo, január 2003, už to vidím. On sa potom vrátil. On tam mal nezhody. Jo. Aha, aha. Takže Van Gaal byl vlastně poslední, koho vyhodili, a je to 17 let teda. Jo. Dokonce 18 možná. Ne, 17. Rovných 17. Jo, který ho vyhodili, no jo, vlastně přesně, který ho vyhodili v polovině sezóny. No. A paradoxně po dvou tituloch a takýchto statistikách. Čiže ten tlak možno na tu hru bol asi až príliš velký. Za mě to jako dává smysl. Protože jedna věc jsou trofeje, které samozřejmě jsou extrémně důležitý ve fotbale, bez sporu prostě, ale na druhou stranu ta hra, kterou aplikovala jakoby Barcelona právě pod Valverdem,
tak můžeme říct upřímně, že to nenaplňovalo potenciál těch hráčů, kteří tam jsou. Ani žádným způsobem se to neposouvalo dopředu, ale spíš to buď stagnovalo, nebo to šlo směrem dolů. Viz nákupy, prostě absolutně nesmyslný. Jo. Prostě mám nákupy IT spomenuté, to můžeme potom rozebrat. Ale jenom, abych se k tomu ještě dostal, tak nemám teďka před sebou, ale já si to tady otevřu. Otevřu si hráče, nebo zajímá mě věk hráčů Barcelony, protože já mám taky pocit, že tam je prostě... Tak, tady si dám věk. Jo, když pojedem podle věku, jo. Tak, Suárez 32, Piqué 32, Vidal 32, ale OK, ten nehraje v základu. Messi 32, Rakitic 31, Busquets 31, Alba 30. A Tomáš 1, 2, 3, 4, 5, 6 hráčů ze základu. To je víc než polovina hráčů ze základu Barcelony je 30+. A mě jde hlavně o to, že on... A Griezmann má 28 ještě, keď ti tak vezmeš? Griezmann má 28, ale to je jakoby ještě v pohodě. Ale ono jde hlavně o to, že jakým stylem se tam teďka jakoby pracovalo. A on využíval, nebo Valverde využíval hráče, který měli svůj vrchol už předtím, než přišel do Barcelony. Ale prakticky si nespomínám asi na skoro žádného fotbalistu, snad Lenglet, jako jedinej, který by vyloženě Valverde vytáhl a který by hrál pravidelně v základu a nějakým způsobem byl pro Barcelonu prospěšný. A hlavně mi jde o to, že on nedokázal zastavit to nějakou, nebo nedokázal udělat žádnou obměnu v tom kádru. To je taky dost podstatný říct. No, víš, že ono teraz, by se očekávalo, že... Jenom sekundu, jenom dokončím, okay. Dokončím jenom myšlenku. Víš, že mohl odejít klidně Suárez, aspoň za nějaký peníze, mohl přijít Griezmann a na levý křídlo ještě někdo. Jo, víš, a nebo takýmhle slovem, aby postupně ty starší hráči odcházeli a nahradilo se to trošku i tou střední nebo úplně mladší generací. A pojď. Schválně, keď si začal už prestupy, tak preskočíme tyto věci, které tu mám a skočíme až na prestupy. Tak schválně, Valverde vlastně kúpil 20 hráčov do týmu, no alebo za jeho éry sa kúpilo 20 hráčov. No a ideme. Emerson, Cucurella, toho vlastně odkúpil, Marlon Santos, Boateng na hosťovačku, Murillo na hosťovačku, Malcolm, Jerry Mina. Jenom sorry, u toho Malcolma je potřeba říct, že on ho nechtěl. Toho mu dal klub. Jo, jenom já doplňu věrem, pro diváky. Já vím, jenom doplňu. Prišli. Malcolm, Jerry Mina, Deulofeu, Neto za Silesena, Coutinho, Todibo, Firpo, Dembele, Vidal, Paulinho, Griezmann, Semedo, De Jong, Langle a Arthur. No, co si jim chtěl říct? Keď si prostě pozřeš jména těch hráčů, tak koliko těch hráčů se tam reálně presadilo? Arthur, Langle, De Jong, Semedo. Griezmannovi nemůžeme povedať, že by se nějak výrazně presadil. Paulinho odišel po roku a ďalej. Ale prosadil se určitě Paulinho. Určitě, za ten rok určitě. On to bylo velké překvapení. Ale nakupí prostě hráčů jako Deulo, Malcolm, Coutinho. Emerson, ani nevím, že tam přišel nějaký Emerson, tyvo. To třeba prostě vůbec nevybavuji. Hostěvačka Boatenga. Prostě to jsou katastrofální nákupy, když tak si vezmeš. No to jo, no. To je úplný děs, ale v tom samotnom Coutinhovi, tak to jako je podle mě úplný extrém. No, podle mě Coutinho je úplně stejný extrém jako Griezmann. Úplně stejný. To je úplně rovnaké. Třeba přestup Dembeleho chápu, to, že se neprosadilo jedna věc. Zranění, morálka a tak dále. Jo. Ale chápu to z taktického pohledu. Rozumím tomu. Potřebovali levý křídlo, koupili levý křídlo. Jo. Nebo křídlo, který může hrát jak vlevo, tak vpravo. Aby mě nikdo nechytal za slovo. Ale tam jsem to třeba rozuměl. Víš, prostě chtěli to levý křídlo, ale víš, prostě potřeš levý křídlo, koupíš Coutinha, který je střední záložník. Potřeš levý křídlo, koupíš Griezmanna, který je útočník. Víš, to je jakože... To jsou dva nejdražší přestupy. Jo. Plus Dembele teda. Jo. Což je úlet, no. A sám si hovoril o tom, akože, že trebalo by obměňať kádra tak, a keď si vezmeš, keď tam je prišli nejakí mladíc, tak oni tam absolútne vyhoreli, alebo ani nedostali šancu. Vieš, prostě Todibo, žiadna šanca. Mina, nepresadil sa. Malcolm ani nehral. OK, nechcel ho, ale ani nehral. A tak môžeme pokračovať, takže to je katastrofa. Proste presadil sa 30-ročný Paulinho. Ako tak sa presadil Vidal. No a potom máme tam tú štvoricu, hej, Arthur, Langle, De Jong, ktorí, okej, prerazili.
Jo, ale víš, i celkově prostě ty nákupy, když si vemeš prostě hráče typu Vidal. No. Víš, jakože... Nič extra. No ale hlavně věkově mi jde o to. No věkově, vím, že prostě... Víš, o to, o, na to narážím. Že z těch mladých prostě De Jong, Arthur, OK, a ďalej? Hmm. A ďalej nič? I prostě když to vemeš, tak Griezmann, ty vole, nechceš kupovat hráče, který mu je 28. Mně, OK, dobře, neříkám, že ve 28 je starý, ale... Já třeba, mně se mnohem víc líbí ta varianta, já prostě mám rád koncepční práci. Mně se mnohem víc líbí varianta, že nekupuješ hráče starší 27 jako úplný max, ale ideálně nejstarší hráč, aby tvůj byl 26 let, který ho nakupuješ. To je třeba taková filozofie, která mě, jasně, uděláš někdy výjimku, neříkám, že ne, ale protože je občas je v týmu situace taková, že zkrátka musíš udělat výjimku. Na trhu je situace taková, že musíš udělat výjimku, že máš extrémní kvalitu za velice dobrou cenu. Ale tady se o tom nedá bavit. Víš, jakože Griezmann taky nebude vždy, víš, nebude dalších 5 let hrát podle mě na vrcholu. Jako já bych chápal Griezmana, jakože kvázi, mm-hmm. že OK, kupuješ to hráče za dobré, jakože velké prachy, mm-hmm. ale chápal bych si iba vtedy, jak by hrál fakt na tom útoku. Že OK, mm-hmm. potrebujeme mm-hmm. fakt mm-hmm. útočníka, OK, jo. Dáme tých 120 mega na stôl, ide ku nám Griezmann na 3 roky, max na 4, ale prostě máme tam top hráče, ktorý tam okamžite bude hrať. Ale keď súhlasím, to vezmeš spätne, v takomto prípade prostě nákup Griezmana je prostě len real shit. Souhlas, na to jsem jakoby narážel, jasně, pokud by šel čistě jenom jako útočník, tak bych to dokázal pochopit, protože to byl přesně ten případ, kde se dá udělat výjimka. Potřebuješ útočníka, vysolíš za ní raketu, dostaneš top hráče a bude teda o něco starší, neříkám zase opakuju, že 28 není nějak extra starý, ale lepší je to podle mě udělat koncepčně, no. Jo, ale někdy ale souhlasím, prostě potřebuješ takhle... prostě jo, jo, kvalitu, určitě. Overenu ligou, prostě kupíš toho Griezmana, boom, veď hrál Španělsku celý život, potřebuješ ho tam, drp, jeb a jdeš. Souhlas, jak jsi říkal, pokud by hrál v útoku, tak s tím není vůbec jo. žádný problém, mohla by to být ta výjimka. V momentě, kdy ho cpeš na jiný post, úplně zabíjíš jeho potenciál. Na 120 milionů kvázi nevyužitých. Vyhozených. Reálně možno z těch 120 milionů se využilo 60. Kvázi. No, nebo spíš 30. No, dobré, jsi stále taky negativnější. Jo, tak jako, jak by si ty hodnotil Griezmana? No tak ne, úplně negativně, já vím. Úplně negativně, jakože prostě... Víš, on musí reálně bránit na levém křídle. No. OK, tak. Jakože koukám na jeho statistiky, má 7 gólů. No, tak 40%, OK. 30? Víš, jakože, no, ne, 40 je OK, dobře. 40, jo, zase... Dáme kompromis. Jo, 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 zase 7 gólů není jako úplně tak ultra hrozný. No, ale prostě, ale... je ten princip, že ty kupíš útočníka a ty ho reálně obetuješ na to, aby bránil na ľavé krídlo. No jasně, no, to je právě tak paradoxní úhled, že to není možné. To je krása. Len preto, okay, jo, jo. Len preto, aby prostě Suárez stal vpredu s Messim. Mm-hmm. A prostě, lebo akože ako za mňa, klobúk dole akože pred Griezmannom, lebo mm-hmm. je to fakt akože veľká obeta pre mužstvo, keď tak si vezmeš. 100% ze strany Griezmanna na tom není vůbec nič špatně. To je prostě naopak, právě naopak. Právě naopak, Griezmanna můžeme jenom chválit, ale on nemůže za to, jakou trenér udělá taktiku, na jaký post ho nasadí a to, že už jemu to tam samotnému nejde, mě ho spíš líto, já Griezmanna ani nekritizuju. Já si myslím, že jsem ho celkově jako nekritizoval, já jsem vždycky kritizoval jenom na jakém hraje postu, ale jeho konkrétně si nemyslím, jako je dost možný, že jsem kritizoval nějakého konkrétní výkon, ale globálně si nejsem jistý, že bych ho kritizoval, ale 100% jsem několikrát kritizoval, kam je nasazovaný. No to, to kritizujeme akože od začiatku proste, mm-hmm. odkedy tam hraje, ale akože fakt klobúk dole pred obetou Griezmana, ktorý fakt, keď Barca bráni v tom 4-4-2 a Messi so Suárezom vyslovene stoja v útoku, ešte možno mm-hmm. Suárez si sem tam pobehne, tak Griezmann tam tú ľavú stranu bráni, reálne maká dozadu, proste klobúk dole. Neskutočná obeta pre mužstvo mm-hmm. a fakt akože... brutálny hráč v tomto smere, má takého hráča, chceš ho, na druhou stranu je tam úplne zabitý. Souhlas, no. Je tiež to... len tak tým prestupom, no. Mm-hmm. Coutinho je kapitola sama o sebe. No, tak to je akože to... Ale počkej, ale Coutinho, abych to úplne nezavíral, tú tému, protože máme po sezóne skončí... Otázku.
No, s Coutinhom, vidíš to? No právě, že po sezóně skončí v Bayernu. Oni ho nekoupí, tam jako vsadím cokoliv na to, že ho nekoupí. A myslíš? Ty myslíš, že by ho Bayern koupil? Víš čo, ja som stále tvrdil, že nie, ale posledné výkony Coutinha boli v Bayerne akože brutálne. No to vím, ale i tak 120 mega? No keby v nich pokračoval, kámo. Kámo, 120 výkonoch. Mega Bayern za ní stejně nedá. Prečo? Já tomu nevěřím, Bayern nikdy nedal za hráče tolik peněz. Já vím, že oni dali, ale kámo, kdyby podával také výkony, jaké podával v posledních zápasoch, tak verím tomu, že oni to strelia. Já kámo, si to fakt nemyslím. Museli by. Veď by ich zožrali všetci, keby, vážne, keby dával takéto bomby, ako dal v posledných dvoch alebo troch zápasoch, odkedy sme ho paradoxne my začali kritizovať, on začal hneď pustil rakety. Tam pustil snad hat-trick nebo 4 góly. Nebo no aj asisty mal a proste, no. Vážne, keď tak bude pokračovať, oni ho budú musieť kúpiť. Otázka je, či bude pokračovať, či to nebola len taká lastovička. No ale... práve. Tady víš, byl namotivovaný, že jsme ho tady skritizovali, tak začal makat. No jo, prostě počúval podcast s titulkami, ale... Nevím, takhle, já jsem třeba přesvědčený zase, že ho nekoupí a že se vrátí do Barcelony. Nebo takhle, jsem přesvědčený, že abych byl přesný, že nevyplatí výkupní klauzuli, která je 120 mega. Jo, to se zhodneme určitě. Jakože... Věřím tomu, že by se mohli dohodnout třeba za 80, jo? Ale nevěřím tomu, že to půjde přes kilo. Tomu fakt nevěřím, tyjo, že to půjde přes kilo. A o to bych se jakože klidně vsadil, ale vsázíme stejně každý podcast. Myslím si, že reálně například, že myšlím, že za 70 a nějaký hráč, dáme tomu z Bayernu? Například. Teoreticky, asi jo. Dokážu si to představit. Mm-hmm. Dokážu si to představit. Konkrétní, no. Ale no, tak mě to napadlo. Jo, taky nevybavuju si teď koho by jako Barcelona. I když teoreticky dovedu si tam představit taky o Tiaga v Barceloně zpátky. Ale už má těž pokročilejší věk. Jo, dovedu si tam představit klidně i jako Gnabryho kámo na levém křídle, ale samozřejmě, ok, víš, jakože nebudeš dávat Coutinha plus 70 mega, a nebo jak to bylo, 70 mega plus Gnabryho za Coutinha asi jako nedáš. To by si byl blázon. Ale by som to ani nikdy neurobil. Ja by som Coutinha neminal za Gnabryho. Ja by som si Gnabryho nechal. No ja 100% radši Gnabryho určite. Ja práve som to spíš myslel tak, že nebo teďka som chtiel doplniť, že Barcelona by musela spíš něco doplatiť, mi přijde. No asi aj ja. No nebo jako, že za mňa určite. Jako. No za mňa tiež. Jakože určite, že by něco doplatila k tomu. Kdyby, ale asi jako ne moc, ale třeba prostě i 20 mega, kdyby to mělo být. Plus Coutinho, tak za Gnabryho a myslím si, že Barca by vyhrála levý křídlo. Ale zase bavíme se o tom, jak by padla ta na no, 120 milionů. No. Protože myslíš, že má Gnabryho na 120 milionů a ještě plus 20? Nemá, ale Coutinho je, ale taky nemá. No Coutinho to má vám, hodnot... že vlastně kvázi ta přestupka by se musela kvázi vynulovat. Víš, jako myslím. Jo, tak to by, hele, to by se vůbec neřešilo. Ona prostě jo. By se jenom, to je jenom možnost, že můžou tu klauzuli aktivovat, ale nemusí. Jasně. Oni se můžou rozhodnout pro jinou možnost. No jasné. Víš, jakože není to povinná klauzule. No jasné. Oni takže, se no ale dobře. A ještě jednou? Že můžu se rozhodnout, že to prostě nedají, jako jsme už rozprávali. Jo. No jasně, a tomu jsem se právě chtěl dostat, že co si myslíš, že se stane s Coutinhem, nebo co by si dělal s Coutinhem, což se pravděpodobně stane, že se vrátí v letě do Barcelony. Podle mě je velká šance, že ho se týden nechá. Že si ho nechá? Mm-hmm. Je pokud tam ještě bude. No, a podle mě tam bude. Asi jo, ale neodpustil jsem se ten vtípek. Dobre. Pokud tam ještě bude, tak by si ho možná mohl nechat. Podle mě si ho nechá určitě. Asi jo, myslím si, že by mu mohl dát šanci. No. Ono bude hodně záviset i na Coutinhovi, jestli vůbec ještě bude chtít. To je jedna věc. Ale myslím si, to že na druhou ho stranu myslím nechat, si, že keď ho vážně Bayern nekupí a bude možno, on se vlastně bude muset vrátit do Barcelony a povie mu manažer, OK, rád tam s tebou jako s ľavým stredným záložníkom a budeš prostě jednotka, tak proč by povedal, že chce modlit zaj, tak? Je to takhle, nedává to smysl, ale na druhou stranu kdyby musel otázka být, jak je, urážlivý by musel být. Ne, o to mi nejde. Mně nejde teďka o ego, ale spíš mi jde o psychiku. Jde mi spíš o to, jak on by zareagoval, jestli vůbec chce hrát před barcelonskýma fanouškama,
který ho, pokud se nepletu, několikrát vypískali. Teďka si nejsem úplně jistý. Ale jde mi spíš o to, že právě kvůli těm výkonům byl hodně kritizovaný od barcelonských fanoušků a jde mi spíš o to, že on bude pod totálním drobnohledem. A jestli toho bude chtít, víš. Na druhou stranu pozrime sa, príklad James, vrátil sa do Reálu po dvoch rokoch v Bayerne a vrátil sa, vieš. No, že neměl na výber, no. A ho nikto nechtěl reálne, víš co. No, ale šancu dostal, ok, zranil sa, šancu dostal, dokonca hral v základe a hral. Mhm. A myslím si, že vážne pod Setienom je podľa mňa dosť veľká šanca, že bude hrať. Je to dost pravděpodobný, no. Je to dost pravděpodobný. Jako 100% bych si víc vsadil na to, že bude hrát pod novým koučem Barcelony, než v Bayernu příští rok. Jo, určitě. Čomuver. Za mě tutovka. Ak ho nebude chcet Bayern koupit, to kromě tutovka, že bude hrát pod Setienem. A teďka jestli ho bude dávat do té tříčlenné zálohy, víš? Tak nevím, či... On hral nejprve 4-3-3 Setien. No. Potom v tom druhom roku Betis se vlastně presedlal na 3-4-2-1. 3-4-1-2. No tak, pardon, 3-4-1-2. Ale to 4-3-3 dokázal tam hrať, myslím, že tady tam bol aj Lo Celso a takýto, Carvalho. Aha. Myslím, že tam boli presne títo borci. Ale proste ten Lo Celso tam bude hrať. Či Lo Celso, Coutinho. Určite. Jo, chápu. Proste on má ten passing game. Setien, neviem, či si pozeral o ňom nejaké videá, pretože Betis akože nesledujeme. Hele, nekoukal som videa, ale četl som si jeho tiskovku a s tý je mi jasný, už jenom z tý tiskovky som si udial takový obrázek, jaký typ trenéra to bude. Kamo, proste, on hral s Betisom, futbal akože kvázi riskantný, mu bolo jedno, či hraje proti tomu alebo tomu, on hral stále to isté, proste. Rozohrávka od brankára, nakrátko, na stopérov, museli ovládať loptu, prihrávať. Proste fullbacki útočili. Proste on hral stále to isté, krásny futbal. Myslíš, že sa to dá srovnať s prípadem Sarriho? Nebo je to trošku iné? Jako zase je to trošku nieco iného, pretože on tady trénoval Betis a Las Palmas, což je veľký rozdíl než Neapol, jo? Ale nedá sa to... Jako je to hodně velký rozdíl, je mi to jasný, ale spíš nedá se to trošku přirovnat právě k tomu Sarrimu, jakože víš, trenér takový, který úplně nebyl doceněný v té zemi, v Itálii tehdy, stejně jako teďka ani není jako ve Španělsku. Tak jestli... Podle mě se ty jen jakože, já nevím sice, ako ho vnímají ostatní fanoušikové, či ho vůbec některý poznali. Hodně pozitivně, co jsem četl. Ale v těch takých médiách, co já jsem tak sledoval a v takých těch věcech, tak prostě Setiena brutálně chválili za to, jaký futbal hraje s tím Betisem. Že fakt on hrál brutálně dobrý futbal. Prostě nebál se toho. To jsem taky čet, ale teďka otázka, on je hrozně, jinak přešli jsme teda rovnou na toho trenéra, ale jde mi hodně o to, že přechod z malého týmu do velkoklubu je obrovský rozdíl. A je to velký rozdíl pro hráče, ale pro trenéry ještě mnohem markantnější. Protože víš, on teďka, co on bude, je hrozně důležitý, jaká je ona osobnost. A mě vůbec nepřesvědčil z té tiskovky. Na mě působil jako druhý Solskjær z té tiskovky. A to nemyslím vůbec špatně. Neříkám, že bude špatný. Neviděl jsem ho ještě koučovat. Musím si počkat aspoň 10-20 zápasů, aby ho mohl nějak hodnotit. Ale už teďka ze začátku z něho nemám úplně dobrý pocit jako dlouhodobýho kouče Barcelony. Z toho stylu vyjadřování, že on je takový, že víš, co on řekl, že jediné, co můžu slíbit, je, že budeme hrát dobrý fotbal. Víš, a mluvil tam i o tom, že nikdy nevyhrál trofej, že ho překvapilo, že je v Barceloně a tak dále. A nevím, mě to právě, že vůbec nepřekvapilo. Co tě nepřekvapilo? No, já, keď jsem robil minulého roku video v decembri, jo, no. Na celý rok som proste povedal, že on bude nový manažer a práve kvôli tomu futbalu, aký on predvádzal. Cool, jo, to je hustý tip. No akurát som to zmeškal o 14 dní, ale ja som reálne povedal, aha, že v roku 2019 odvolajú Valverdeho a že nový manažer bude práve tento chlapík. Ok, tak to je cool. Ok, 14 dní som to netrafil, ale presne som vedel, že jeho, oni po ňom pôjdu,
Právě kvůli tomu futbalu. A dal, já lebo vím. Prostě, lebo prostě Valverde je antifutbal, možno taký pragmatik. Aha, na druhej strane Setién, ktorý aj s Betisom proste ti bude hrať aj proti Realu Madrid, alebo proti... on dal reálne Barcelone 4 góly vonku, 3-4 skončil zápas. Aha. A proste ma v prdeli. Takhle. Toto bude chlap, ktorý bude trénovať po Valverdem. Hele, na jednu stranu jo. Je to super. Na druhou stranu je tohle to, co chceš do velkoklubu, protože ani Guardiola není úplný blázen. Víš, ty si řekneš o Guardiolovi, že hraje ofenzivně, blablabla, ale ono to vůbec jakože takhle není. Když se na to podíváš, on samozřejmě dává tomu ofenzivní hráče, hraje hezký fotbal a tak dále, ale má to podpořený skvělou, třeba skvělou poziční práci záložníků kvůli tomu, nebo respektive po ztrátě míče, aby dokázali okamžitě napadat. A nemyslím tím prostě takový ten klasický pressing, ale zároveň i postavení hráčů. Když prostě prorazí první linii, tak krajní beci ze City se ti stáhnou doprostřed a je to něco, co třeba snad žádný jiný tým nedělá. A dokážou tím zastavit protiútoky, díky čemuž mají třeba i relativně dobrou defenzivu. Letos teda ne, letos to úplně neplatí, ale v posledních letech to měli. A teďka otázka, bude platit to, že tady bude hrát úplně hurá fotbal s Barcelonou. První věc. Druhá věc. Jak se vypořádá s těma hvězdama? On tam najednou nebude mít random hráče, ale bude se v útoku rozhodovat mezi Griezmannem nebo Suárezem. A bude to taková osobnost, že jednoho z nich posadí, hrozně důležitá věc, posadí jednoho z nich a ukáže, že on je ta osobnost a že on tomu tam šéfuje, a nebo tam bude, nebo to bude vymýšlet, aby hráli všichni a ty hvězdy byly spokojený a odejde od toho svýho systému. A to jsou hrozně důležité otázky, na které nemůže nikdo z nás znát odpověď, nebo nikdo z nás na to nemůže znát odpověď, dokud to sami neuvidíme. Víš, vlastně. Jak se zachová jeho osobnost v tom velkém klubu, v tom obrovském tlaku, je to prostě jiný svět, totálně. Ako ja súhlasím, čímkoliv... ale, víš, robíme video kvázi o nějaké reakci, čiže můžeme teraz iba ako robiť nějaký teoretický. Je ťažko nám povedať, či to ustojí, neustojí. No jasně. Prostě trénovať Betis a Las Palmas, potom Barsu, je něco akože prostě diametrálně odlišné. Můžeme len ako... Můžeme si tipnúť. Zhodneme se, že prostě skok je brutálně velký. Jo. Ale právě podle mě je to riešenie a to je ten dôvod, prečo ho zavolali. Pretože sa pod Valverdem prioritne kritizoval herný prejav. To súhlasím. Proste nič iného Valverdeho nemohli proste... Čo mohli kritizovať? Dva ligové tituly? Za dva roky? Asi ťažko. Dvakrát tak vyhořili v Lize mistru. Paříž raz semifinále, raz štvrtfinále. Ne, Paříž ne. S Rímom? V štvrtfinále? A potom v semi... Jo, Liverpool. S Liverpoolom. Všetko boli comebacky brutálne veľké. OK. Ale ligu vyhrali dvakrát. V Lige majstrov teraz nevyhoreli, išli ďalej. Čiže reálne proste to, čo sa kritizovalo, bol herný prejav Barcelony. Nuda. Je to tak. Preto tam dali pre mňa borca, možno neskúseného, ktorý hraje pekný futbal, atraktívny. A uvidíme, ako to dopadne. Jo. Teďka bude Barcelona hrát krásný fotbal a vyhrávat titul, a možno nikdo jiný. A možno prostě první zápas uvidíme opět Griezmana na levém křídle. Na to hrozně zvědavý. Ale zase na druhou stranu, já jsem Barcu v poslední době tolik nesledoval, protože mě ten fotbal zkrátka absolutně nebavil. No jasně, to s ním. A s příchodem tohohle prostě nového trenéra, tak já si říkám, že určitě mám mnohem větší motivaci podívat se na zápasy Barcelony, protože mě reálně zajímá, jak budou hrát. A můžu asi slíbit, že třeba do měsíce, do dvou udělám video. Že chci vidět aspoň 5 zápasů, 5-6 z prvních zápasů, možná třeba 10, než ho budu trošku hodnotit, ale myslím si, že by to mohlo být zajímavý a já jsem hodně zvědavý, jak on bude hrát. Reálně už zaujíma prvá zostava, kterou dá? No jasně, mě taky. Či bude nějak pokračovat kvázi v tom Valverdem, že prostě Griezmann na levém křídle a už aj keď to dá, tak som zvedavý, že napríklad, keď to nebude fungovať, alebo blablabla, či to dokáže potom zmeniť. Toto ma fakt zaujíma. Hele, ja, co som jenom takhle v rýchlosti četl, než sme začali nahrávať ten podcast, takže sa hned na prvním tréninku bavil s jedným záložníkem z Barcelony, nebo z Akademie, jmenuje sa, teď nevím, jak sa to presne čte, ale Puk, nebo Puig, nebo nieco takového. Puig, proste. A jak sa to čte, nevíš? Nevím, nechcem okay. Jo.
A takže s ním jakože už na prvním tréninku zkrátka, že jsem trávil hodně času, takže teoreticky, jestli on by nemohl být to řešení vlastně na tu pozici jakoby Coutinho nebo Iniesty spíš. Víš, protože máš tam Artura, máš tam De Jonga, jasně, je tam pořád Busquets, ale uvidíme, jak dlouho tady ještě bude. Ale přijde mi, víš, že je tam Artur, je tam De Jong, není tam dostatek kreativity a on tam bude potřebovat někoho jiného. Jo, souhlasím. Jakože buď může hrát Busquets, De Jong, ten talent z akademie, nebo posila, a nebo De Jong, Artur a ten talent z akademie. Dvě varianty. Mhm. Jo, jakože, jasně, potom tam máš ty Vidaly, Rakitiče a tyhle hráče, ale to já věřím tomu, že pokud chce hrát ten ofenzivní fotbal, o kterém tak se tady bavíme, být. Přesně tak, a on tak by je měl prodat. Jo, jestli víš, on asi nebude podle mě spát Roberta na pravýho beka. No to jsem chtěl vlastně jako těž povedat, že jeho beci byli dost ofenzivní, potom dokonce v další sezóně hrál dokonce na wingbackou. Aha. A to je to, čo ma napadlo, že proste Roberto asi proste na pravé obraně, no nemal by tam byť, no logicky. Jako bude tam jako náhradník asi určite. No tak on bude spokojný s tým náhradníkom, proste takým tým squad playerom. Mm-hmm. Ja si taky myslím, že jo. A víš, a on ho zase nevyhodí, jako, že by ho úplne vyhodil, ale nebude hrát v základu. Nebo neměl by minimálne. Jakože, pokud chce pokračovat v tom, co dělal v Betisu, nebo respektive co jsme slyšeli, že dělal, tak by neměl být základu Roberto. Jinak hrával s typickým týmto, s klasickou šestkou, prostě Carvalho. Myslíš, že je také reálné, že bude hrát aj v Barse? Prostě Carvalho je prostě bůrač, nič viac. Jo, ale hele, já si myslím, počkej. Seš tu? Jo. Dobrý, mně si vypadlo jenom na chvilku. Můžeš jenom zopakovat tu otázku, prosím tě? No, já jsem slyšel něco s Carvalhem, ale nevím, co přesně. Prostě v Betise hrál s Carvalhem jako klasickou šestkou, ale prostě aha, vím, jaký je Carvalho, prostě to je iba bůrač, nič viac. No. Že či je něco reálně také, že si takého hráča privedí aj do Barcelony? Určitě ne. Je to čistě o tom, že měl tam typologicky takový hráče a my sice říkáme, že Carvalho je bourač, já s ním naprosto souhlasím, ale na druhou stranu na Betis je to nadstandardní hráč. To určitě. A zkrátka on tam byl tak, on byl prostě v Betisu lepší než ostatní a byl neříkám, že tam byl nejlepší hráč, ale je to zkrátka takový ten hráč, který ho kvalitativně tam musíš dát, i když ti úplně tak nesedí do toho systému. Jo. Si myslím já. Takže nevěřím tomu. Já očekávám naopak postupný stažení De Jonga na šestku. Takovou kreativnu. No jasný, prostě druhý Busquets. Prostě Busquets. Takže pohyblivější. Tak, no. Pohyblivější, no. Tím nechcem vůbec kritizovat Busquetse. Podle mě Busquets je megatop, ale Busquets je frajer. To už je De Jong pohyblivější je fakt. Jo. No a co tu ještě máme? Máme tu toho Iniestu. Takhle hele, jenom vrátím se ještě k tomu Valverdemu. Vyhodil bys Valverdeho teďka, nebo ne? Ne. Ne jo. A jak bys si ty pokračoval? Počkal bys na další zápasy. Podľa mňa ho mali vyhodiť už dávno skôr, nie teraz v polke. Zvlášť keď majú ligu rozhranú opäť dobre, v Lige majstrov postupili. Uh-huh, uh-huh. Takže ty bys ho vyhodil třeba před sezónou, ale ne teďka. Uh-huh. A vyhodil bys ho před sezónou, i když vyhrál titul? Ja by som ho nepredlžil zmluvu. Aha. A jemu končila minulý rok už? Mne sa zdá, že áno, teraz dúfam, že nesplietam. Ale otázka, či ju mal na 3 s tým, že mu končila tento rok a oni ju vlastne predložili. Asi to bolo takto, že vlastne mu končila toho roku zmluva, ale oni ju minulého roku predložili. Jo. Asi tak. Čiže vlastne toho roku by mu skončila zmluva a už by ju nemusel dostať, ak by nemal výsledky. Jo, chápu. Tak, no. Tak to bolo, presne. Čiže vlastne nedostal by to predloženie už vtedy, keď ho dostal proste. Čo bol podľa mňa akože real shit.
Aha. Okay. A ty? Těžká otázka, hodně těžká. Nemám tam úplně to jednotný názor. Já na jednu stranu tam nevidím žádný koncepční progres, takže bych byl jednoznačně pro vyhazov. Na druhou stranu bych osobně nešel do takového risku a nevzal úplně neznámého trenéra. Takže já bych dost možná nechal Valverdeho dokoučovat sezónu a vzal v létě nějaký větší jméno někoho, kdo bude mít třeba z mýho pohledu větší šanci na úspěch. Já neříkám, že nemůže uspět, ale nešel, ne, tenhle krok bych asi neudělal. A neříkám, že je to špatně, my uvidíme, sami nevíme, ale já se právě bojím toho přestupu z menšího klubu do většího. Nevím, jaká je osobnost a tak, no, takže asi spíš ne, nechal bych ho dokoučovat sezónu s tím, že další sezónu už bych mu to nedal. Jenomže, víš co? Co kdyby vyhrál titul? No právě proto hovorím o té moje variantě s tím, s tou zmluvou, lebo já bych som já vím, ale tak, nedal. Já vím, ale to už se vracíme do minulosti. Dobře, kdyby jsme se bavili takhle, tak to udělám určitě taky. Ale my se bavíme o tom, že on teďka má tu smlouvu. No už ne, ale jakože mál ju. Chápu, měl jí, ale co bys udělal jakoby teďka v téhle situaci, víš, že to u... Dobře, kdybychom si měli bavit zpětně, tak mu tu smlouvu taky nedám, ale teďka už jí prostě, nebo měl jí v téhle situaci a vyhodit to teďka, nebo čeká do konce sezóny, jenomže tam je risk, že on vyhraje titul, jako v uvozovkách risk, že vyhraje titul, no, víš, jasný, já chápem, co jsi povedal, no a to už... A co jako zní to hrozně vtipně, ale risk, že vyhraje titul, no. No to už... To je mega náročné, já bych do toho asi už nešel, kámo. Do čeho bys nešel? No akože je preč, že toto už je moc taká... Ne, já právě to chci rozebrat. Však jsme tu o toho, aby jsme to rozebrali. Však nemusíme mít vždycky pravdu, je to jedno. Na mě spíš reálně... Protože já sám nevím svůj názor, takže no proto mě to víš, zajímá. To je také, že prečo bys ho viděl, keď zase vyhrál titul? Prostě ono by bylo možno nejlehčí možno pre Barsu v té situaci, keby Valverde sám odišiel. Jo. No to 100%, ale proč by to dělal? Že na jednej strane, že fú, nevyzeráme ako tupci, že sme proste vyhral 3 tituly v rade a my sme ho vyhodili. Aha. A na druhej strane si aj možno trošku rád, že odišiel, lebo tá celá jeho práca veľmi nepáčila. Aha. A na druhej strane, prečo by sme ho mali vyhodiť, ak vyhral 3 tituly v rade, vieš, proste to nedáva zmysel, ja, vieš. Ja, ja. Takže tam by bola najlepšia varianta, keby fakt Valverde sám skončil, ale samozrejme, skončíš len tak v Barse, vieš, na to musíš mať fakt veľké gule. Jo, ještě až třetí titul v řadě, víš co, to nedal ani Guardiola, ty vole. No, čiže podle mě fakt by se vědění asi modlilo za tento krok. Aha, nebo by se modlili, aby skončili v lize druhý. No, ano. By jenom nechtěli vyhrát titul třeba. Ale byli ligu majstru. No, ty vole, si vím, že by vyhrál ještě ligu mistrů. Víš, to by asi by to úplně nenasralo, ale no, je to hodně složitý téma, ale ukončil jsi to hezky diplomaticky, tak už v tom nebudu šťourat. No, pěkně, ne, však to má tak pěkně napadlo, no, že by sám skončil. Jo, jo, hezky jsi se z toho vykroutil, no, z té odpovědi. Takže, a co bys udělal ty? No já bych počkal na Valverdeho, aby skončil. Tak je to náročné, že vyhráš 3 tituly v rade a potom ho máš vyhodit, tak to asi zmysel nedává. To souhlasím. Hej, akorát nějak mi tady hapruje asi net. Ale teraz v pohodě. Ne, my jako jo, ale nejsem si jistý, kde ten stream, víš. Jinak Suárez je out na 4 měsíce. Píše nám tady Petr Makový z uzavřený skupiny, nám píše, že Suárez je teďka zraněný. Na to jsem aj zabudol. Já taky úplně. A jsem o tom čítal. No ale tak to je hodně velká změna situace, protože to právě, díky Peťo, v tomhle odpadá hrozně ten faktor, že on se bude muset rozhodovat a ukazovat tu svoji osobnost, jestli dá toho hráče, nedá toho hráče. A právě na začátku je to nejvíc těžký, protože ještě to nemá u nich vybudovaný a tak. Takže to má extrémně, extrémně jednodušší. Podle mě to je to nejlepší, co se mu mohlo stát, že se Suárez dlouhodobě zranil. Jo, no, úplně jsem na to zabudl. A čítal jsem o tom, si hovorím, že je out a teraz, no, keby to jo, napísal, jo, jo, tak díky, no, fakt. No a tak ale aspoň, ne, bylo to fajn, že mi to rozobrali so Suárezem. Jo, jo, jo.
ale jakože víš, tak to teda zpětně, tak to je fakt, to nic lepšího se mu nemohlo stát. Podle mě to je úplně to nejlepší. Či? No ano. Otázka, jak to bude hned na mém krídle. Přijde někdo? Asi, je to možný, že někdo přijde. Ale to je jedno, kámo, kdokoliv by tam hrál lepší než Griezmann. Víš, že prostě ty využiješ ten potenciál Griezmana v útoku. Já si myslím, Dembele je zraněný, není zraněný teďka, nebo je zraněný taky? Tak nevím, Dembele je prostě non-stop zraněný, víš to, prostě no, či no, je, alebo nie, to asi nemusíš riešiť, prostě zraní sa. To je pravda. Mne to tvrdí, ale zraní sa, víš, je to jedno. Jo, je to asi true shit. No ale koho tam dáš na levé krídlo, dáš tam Fatiho? Je to varianta, ale myslím si, že... No veľa by tam to... akože tých reálne tých. Mhm. Schválen, či na nikoho by... nezabúdame, ale myslím si, že na nikoho nezabúdame. Mhm, nezapomíname. Tam byl Malcolm, ale ten odešel, že jo? No. Hele, měla by to být priorita. V lednu už teďka. Jo, já souhlasím. Ale zase v lednu seženeš nějakého takového top hráče. A druhá varianta. Nechtějí jít v létě po Neymarovi. Takže teďka nebudeš kupovat levý křídlo, pokud chceš jít v létě po Neymarovi, víš? A už se v tom zase zamotáváme, spoustu jako složitých rozhodnutí. Pozerám, kámo, teraz. Je tu, akože z akadémie, Carles Perez, 21-ročný. Vrátil sa im Arda Turan. Tu už není úplně mla... No. A majú potom Fatiho, to je celé. Alebo zmení sa nejako ten systém. Letáme stále iba zo 4-3-3. Dalo by sa to nejako inak usporiadať? Počkej, ja si otevřu tie hráče. Bereme možno v úvahu, že hrál niekedy aj s troma stopermi. Ne, nešel bych do toho. Není tam dostatek křídel. Jenom jsem si otevřel ty hráče a určitě bych do toho nešel. Není tam zkrátka dostatek hráčů na křídelní prostory. Ty můžeš jít do 4-2-3-1 s tím, že by si Messiho posunul na desítku. Já vravím o 3-4-1-2, že někdy hrál. Já vím, ale do toho bych třeba já vůbec nešel. Nešel bych v Barceloně do 300. Něco jakože kvázi jiné, lebo tam je stále variant 4-3-3 s tím, že Griezmann v útoku, Messi napravo a že někdo nalevo. Tak niečo možno nájsť iné, aby vlastne možno sme vyhodili tú možnosť kúpi hráča, vieš? Že proste nikoho nekúpia proste. Za to môže kľudne stáť, pretože je to viac než reálne. Dobře, ale jak to chceš udelať? No, i když bude hrát 3-4-1-2, tak stejne tam potrebuješ dva hráče. A v moment, dobře, v ten moment bys tam potreboval Suáreze. Ale bez Suáreze to ani nejde. Ty i tak tam budeš muset někoho dát. Furt tam bude Griezmann, Messi a někdo třetí. I když to bude 3-4-1-2. A 4-4-2, jak hrál někdy Valverde? Tak tady se bavíme, víš, o progresivním novým progresivním koučovi. Já len prostě se snažím len najít něco, a mě přijde posíla na levé křídlo. Dobře, varianta to je jasně, můžu hrát 4-4-2, ale nedává to smysl. Ako neber, vieš, ja len proste sa snažím nájsť niečo, že niečo iné, vieš, proste, chápeš ma? Ne, ja to chápu. Ale v tomhle prípade si nemyslím, že je tam varianta, ktorá by bola lepší než tá, že sa koupí levý křídlo. Momentálne si nemyslím. Fati jo, ale i tak to nemôže hrať s jedným hráčem. Fati může být klidně první náhradník, úplně v pohodě, plus je tam Dembele. Já si myslím, že Dembele, Fati ideálně náhradníci, plus ještě jeden. A nebo klidně Dembele může hrát základu a ten nový hráč Dembele nemusí. Dembele má return, jakože kvázi předpokladaný na 13. február. No to je za měsíc přesně. No. To není ideální. No. A Suárez 10. maj, to už bude po sezóně. No Suárez je úplně mimo, ale... Já si tam myslím, že to levý křídlo. Za každou cenu. To určitě. Levý křídlo je nutnost. A nemyslím si, ale jakože chválím, že si chtěl vymyslet něco nového, ale za mě v
tom složení kádru momentální Barceloně je to fakt nemožný. Nebo uděláš to tak, ale nebude to dostatečně efektivní. Víš, ty můžeš udělat, že uděláš diamant. Jako OK, proč ne? Můžeš klidně hrát s Griezmannem Messim v útoku, v pohodě. Na desítku může jít Vidal. Jo, tehdy to dřív to prostě hrál. Víš, když budeš chtít, Rakitic taky hrál dřív desítku, ale prostě nejsou to desítky. Reálně tam jiná desítka ani není. A pod nich dáš trojicu. Pod nich dáš, no prostě tam dáš Artur, De Jong, Busquets. Jo, jako, víš, je to variant, ale... Je to varianta, ale kterou udělá Valverde. A ne ofenzivní kouč. Prostě ofenzivní kouč ti nedáš tedy defenzivně laděný fotbalisty do základu. No, já chápem. Jakože... A otázka, koho nelevé krídlo? Tady v komentářích, co máme z uzavření skupiny, tak tam... Tak tam padl Sané, což se mi hodně líbí. Ale kdy se vrátí Sané? Sané už by měl být někdy teďka ready snad. Myslíš? Já mám taky pocit, že jo. Nevím teďka přesně kdy, ale on měl být... Já si myslím, že on v lednu už jakože se řešilo, jestli nepůjde. Ale počkej, já se podívám. Mě osobně napadla španělská jedna verzia hráča. 4. února se vrací Sané. Únor, to je leden, únor, február. Február, sorry. No, ale keď si vezmeš, vrací se, ale to bude asi len do tréninku, kámo, asi. Nevím, ale já bych stejně, kámo, šel do Saného. Já bych to riskl. Vím, že je zraněnej. A kdyby se vrátil až v marci? Jo, já bych do Saného šel. On Sané podle mě je prostě totálně nevyužitý potenciál a to je Guardiolu za všechno chválem, tak nenasazování Saného je šílenost a on je hvězda, on je hovado, on je brutál. A vážně by se koupil aj po zraněnom koleně, roztrhaných vezoch? Je to risk, souhlasím, vím, že je to risk, ale Sané je pro mě totálně unikátní fotbalista a já si myslím, že ten, kdo ho koupí, tak to bude totální jackpot. A šel bych, vím, je to velký risk, je to hodně velký risk po tomhle zranění. Risk. A keď si vezmeš, už tam mají Dembeleho, který jim toto robí a stál brutálně velké prachy. Jo, je to, já vím, je to velký risk a pravděpodobně půjde do Bayernu, ale já si myslím, že Bayern tím neskutečně vyhraje. No tak Bayern bude úplně někde jinde, kámo, keď ještě vezmu ty vole, keď budu mať Saného s Gnabrym na krídlach. To je šílenost, no, to je šílenost. A Lewandowskýho útoku. Bayern bude někde jinde, no. Jo, to úplně vystřelí. Právě a to vidíš, to je ten jediný hráč. Teďka si říkáme, že Bayern jako dobrý, ale že tam jsou nějaký ty mezery a že to není úplně ideální a tak. A dosadíš tam kámo jednoho hráče, vyměníš jenom Saného za Komana a úplně jiný tým, to je úplně jiný tým. No. A hele, pokud já se podívám, jestli je tam nějaký rozpis levých křídel, abych tady úplně neplázal. Mě napadlo, jako prvé jméno, keď se podal levé křídlo a automaticky jsem hledal popravdě hned španělské ligy, stále mě nenapadl. A mě prvé, kdo napadl, byl prostě Oyarzabal zo Sociedadu. 22 ročný, produktivní, prostě prvé jméno, co mě napadlo. Aha. Ako neviděl jsem takéto špekulace ani nič, ale prostě podalo se levé křídlo, tak hned jsem hledal španělsku popravdě. A to bylo prvé jméno, co mě napadlo. Počkej, já si tady otevřu. Winger. Teoreticky, proč by tam nemohl jít Sancho? Kto? Sancho. Nevidím jediný dům. Jo, dobře. Pokud se bavíme o januáru, tak to ne. Tak to je hrozně, hrozně zúžený ten výběr, že jo? Mě proto napadlo právě ten Oyarzabal. Jako těch variant tady moc už jako není, co koukám. No. Prostě Oyarzabal, i kdybychom si pozreli statistiky, tak má určitě ku 15 gólom už minimálně 3 sezóny, co jsem tak minule sledoval. Alebo 2. Mladý Španiel, ľavé krídlo. No, pozerám, v La Ligue mal minulý rok 13 gólov, predtým rok 12 gólov v Sociedade. Ale to má 7 už. To pre mňa znie až také zlé. Ne, jako úplně ne. Kamu je mu hlavně 22, to je skvělý, jako. No právě, proto je, prostě to bylo prvé jméno, čo ma napadlo. Fakt, akože. To je zajímavý, no. Otázka, ale jako, nesledujem Sociedad, vím, že tam hraje fakt dobré.
Ale nesledujem to, hej. Ale ty vole, reprezentoval Španielsko, 21-ku reprezentuje, reprezentoval dlhodobo, toho som aj videl naživo. Ano, to je možná asi skoro jako jediná varianta. Jako těby... můžeš pak tady, máš tady toho, že jo. Nerese s Ajaxu. To napríklad, ja by som šiel potom jednoznačne po Oyarzabalovi. Ako po Neresovi. Ja by som po Neresovi nešiel. Aj keď OK, je to Brazílčano, na tým majú úchyl, akože sú na tým úchylní Barcelončania, ale... No, ako úplne nejaký extra variant tady není, no. Teoreticky mne napadlo ešte, ale ne, to je blbost, to ne. Napadl mne návrat Adama Traoreho, ale... Ten nemůže hrát vlevo. No. Nebyl by tam dobrý. No, to nebyl. Jo, těch variant tady jakože úplně moc není, no. Mně se páči teďka... ta prvá varianta, čo má fakt hned napadla. No. Asi úplně proti tomu neprotestuju. Ale víš, co si říkám, že jestli by nebylo lepší počkat do léta. Víš, že by nemuseli nikoho brát na sílu úplně teď, ale je to zase problém v tom, že oni teďka nutně někoho potřebují a nemůže tam hrát Faty, že jo. Takže nevím, je to jako složitý zase rozhodování. No, no je. Takže... A vieš, na hostivačku nikoho nevezmeš teraz, proste koho vezmeš? Práve, no. Vezmeš maximálne nejakého lavičkára. Mm. A proste oplatí sa ti brať nejakého lavičkára. Kto je lavičkár ľavé krídlo, vieš? Proste hráč, ktorý je absolútne slabý. Práve, no. Teoreticky, co návrat Pedra? Teď mne napadlo. Na pol roka? No. Otázka, chceš hrať s Pedrom, alebo radšej tam dáš Fatiho? No, potrebuješ oba. Ako backup? Beriem. Jo, to mi přijde jako docela dobrá varianta, že by se vrátil Pedro na půl rok a v létě by se řešil další hráč, s tím, že by Pedro zůstal, ale samozřejmě jako náhradník. To mně přijde jako dobrá varianta a asi lepší, než teďka v zimě někoho nutně brát, protože bude dražší a tak dále, tam prostě je tam víc těch faktorů. A máš mnohem menší výběr, extrémně menší. Ako já tomu Pedrovi nesom jakože přesvědčen, jakože volba fajn, jakože taká logická, víš, prostě Pedro polroční kontrakt iba, kupí ho za 5 mega nebo 10, víš, viac za něho nebudu pýtať. No jasně. Ale že by som já z Pedra padl na zadok, prostě nie, hej. To ne, ale my se teďka... Ale kádru za 10 miliónov oka. Mm. Hele, ono jde asi hlavně... Bojujú o titul, bojujú o Ligu majstrov. No a s Pedrom, ja si to neviem predstaviť. Ja viem, ale chceš... Ja teďka přemýšlím nad tím, že ja se nesnažím přemýšlet jenom nad tou krátkodobou. Jo, ja chápem. Nad tím krátkodobým dopadem, ale jde mi i o ten dlouhodobý dopad. A... Nejsem úplně přesvědčený... Že to je nejlepší varianta. Že třeba v létě prostě fakt může přijít Sancho. Nebo může přijít Son. Kámo, Sona mi nedávaj do Barcelony. A víš, ale víš, že může přijít fakt ultra top hráč. Nebo klidně může přijít Gnabry. Víš, ale že fakt totální topka. Nebo můžou si počkat na Saného a uvidí, že budou hrát dobře a v létě ho vemou. Nebo na Neymara. A těch variant je tam fakt jako hodně. A je tam minimálně 5-6 ultra top variant. Ale rozmýšľal tým Pedrom a tým, jak jsme ještě rozoberali to, že vlastně Dembele se vrátí v polke februára. Hmm. Tak možno, ak by to riskli, že OK, Dembele vydrží zdravý. Hmm. Tak jakože o Pedrovi nie som absolutně přesvědčený. Já prostě toho hráča fakt nějak extra nemusím. Nikdy som ho nemusel. Ale možno z tohto pohľadu je to také, že ok. Jo, a já, než bych byl o něm nějak extra přesvědčený, ale myslím si, že jako náhradník je dostatečně dobrý a bude produktivní. Je to ten typ hráče, který ti dá goly, který to odmaká, fanoušci ho budou mít rádi. A myslím si, já si myslím, že je to dobrý tah. Nebo že by to byl dobrý tah takhle.
Za mě by to byl dobrý ťah, aby fakt ten Dembele vydržel, čo nevíme. Souhlasím, no. Jako jo, ale já i tak, já po tom, co jsem si teďka projel ty křídla a uvědomil jsem si, co všechno je možný v létě, tak jsem 100% za tu variantu Pedro a počkat. Tak, na druhé straně, keď si vezmeme, Coutinho prestupoval v zime. Prostě tiež velký hráč a prestupoval v zime. Prostě je tam stále šance, že někdo velký fakt se strelí aj v zime. Šance není velká, ale je stále nějaká je. Čiže kľudne Barca možno někoho strelí fakt velkého. A keď mají na to 15 dní, ale môžu strelit někoho velkého. Ale jediná varianta je Sancho. Jakože Son 100% nepůjde, Gnabry 100% nepůjde, u Sancha věřím, že je to možný. Sané? Tak toho jsem tak nějak vyloučil, protože... Kvůli tomu zranění? Či kvůli tomu Bayernu? Ne, kvůli Bayernu ne, on by šel podle mě radši, no i když nevím, že to se Němec. Ale já jsem ho tak vyloučil, že bych si u něj jakoby vlastně pak souhlasil zpětně s tebou, že bych počkal, jak bude hrát do konce sezóny. Počkal bych, jak bude hrát do konce sezóny a vzal bych ho až v létě, až budeš mít. A nebo bych ho vzal na hostování s obcí. Čo je, myslím, čo pre mňa si ty tak ho nepustí. To asi ne, ale s obcí 120 mega by ho pustili. Povinnou. Povinnou po odehrání určitého počtu zápasů, jo. Dává mi to smysl pro obě strany potom. Či? Pre Barsu viacej. Mohli by špekulovat s těmi zápasmi. Jo, určitě by mohli. Taky mě to hned napadlo. Jasně, že mě to napadlo, jo, ale... Ale už je to zase o ňa... Pro mě by to predstavovalo zmysel právě hostovačka s povinnou opcí, jo. Ale už také to machinácie s těmi zápasmi možnými... Víš, hostovačka s povinnou opcí je pro mě prostě přestup. No jasné. To nemá s hostováním nic společného. To je prostě přestup, jenom se ta smlouva podepsala teďka a přestup až za rok. To je prostě už přestup. Jako no, bol by si jakože v situaci City a pustil ho na hostování, čo keď bude hrát zle, alebo se zrání opět a ty ho prostě nepredáš ani potom. Pravděpodobně nepustil. No, nepustil by si ho, to je prostě blbost. No, hostovačka s povinnou opciou. Na druhou stranu, v City se teďka brutálně rozehrál Mahrez, mají tam Bernarda Silvu, mají tam Sterlinga, Jesus může hrát na křídle, je tam těch variant fakt hodně a úplně teďka Saného nepotřebujou. Víš, a Guardiola nevypadá, že by byl jeho největší fanoušek, nemyslím si, že mají mezi sebou úplně skvělý vztahy, takže klidně ze strany Guardioli to může být takové, hele, Saného nepotřebuju. Můžete ho klidně poslat na to hostování. Víš, že může přijít signál od Guardioli, že Saného nepotřebuje, nebo že možná s ním, víš, nevíme, jaký mezi sebou mají vztahy a nevypadalo to, že v poslední době, nebo před tím zraněním, na začátku letošní sezóny, že by měli nějak dobrý vztahy. Ale myslíš, že čisté hostování len také? Do Barcelony? Ne, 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 hostování, určitě s obcí, ale jako s nepovinnou obcí. Za mě to risk. Je to risk, určitě je to risk. No. Ale myslím risk ale... pre City, hlavně z finančného hlediska. No samozřejmě, protože že pro City. Nechytí se, zraní se, alebo čo, a prostě už bude brutálně cena. Keď predať, za mě hněď. Alebo, jako jsem dával, že kvázi hostovačka do konce sezóny, ale potom ho akože kvázi, akože kvázi predať teraz, či už dajú prachy v januári, alebo v júni, je to jedno, ale aby to už bolo, že je predaný. Všetko ostatné. Hele, jo, souhlasím. Prostě dávať ho do Barcy, rozohrať sa je prostě blbosť. To jo, ale zase si vem, co když on nebude dostávat šance a reálně on bude po zranění, nemá dobrý vztahy s Guardiolou a ostatní tři křídelníci jsou prostě hovada. A Sané taky, Sané je blázen. Podle mě Sané je z nich jako nejtalentovanější ze všech křídelníků v City. Souhlasím. Ale dokáže to i po zranění s tím, že mu manažer 100% nevěří a on to ví, že mu 100% nevěří. To je hrozně složitá situace, no. Takže ví, že ono může přijít i to, že on prostě v tom City nebude hrát reálně. Ale stále si myslím, že by mal větší hodnotu, jak by toho půl roka ještě nehrál. Možná hledat pár zápasov, ako keby to riskli ho hostovať, vyhorel by, po prípade by sa zranil, tak by tu cenu mal riadne nižšiu, ak by sa také niečo stalo. Ak by vyhorel, zranil alebo niečo. Už keď toho pol roka odohrá, ok, premarogil celú sezónu, povie si človek, ale je to Sané, povie si, je to proste král najväčší, tak proste zaplatíš tie prachy. Ale
Ak by vyhodol tie Barse, no už by si tie prachy nedal. No respektíve dal, ale nie až také. No jasne, jo, s tým souhlasím. Môžem asi dál. Kamo, nakoniec ten Pedro bol asi tá najlepšia varianta. Po 20 minútach sme sa dohodli. Keď proste Pedro, radšej Willian, kámo. Ale tak Willian ti nedaj. To mi je jasné, že nie. Ale 100% na jim špekuláciu, že chcú Willian, stáv sa, kámo. No jasne, že jo. A čo sme tak ešte nerozobrali? Máme tu toho Iniestu. Tu by sme sa vlastne vrátili opäť k Valverdemu. Úplne, môžem že? Klidne, ja bych to klidne i dal ešte. Je to asi... to ty, lebo je to ty kokso. A jinak je to asi poslední téma, nebo máš ještě něco, co bys chtěl? Tak tu jsou vlastně ty umístěnia Setiena, to už se k němu asi vracet nemusíme. Prestupy jsme prebrali, Coutinho jsme kvázi s Griezmannem tiež prebrali. Roberta jsem chcel, to jsme len tak zhodnotili. Ne, asi len rozeberme to vyjadrenie Iniestu, je tam aj to vyjadrenie Setiena, které asi nemusíme, ty si to asi tak nějak zhrnul krátkosti, čo tam vlastně rozprával. Mm-hmm. Mm-hmm. Môžeme toho Iniestu, čo on tam povedal, ale prečítaj okay. To ty, prosím ťa. Ok. Takže cituju Iniestu. Chování Barcelony je trochu ošklivé. Musí mít k součástí, jinak ještě další věc upozorňuji, že Iniesta tohle říkal ještě v momentě, kdy Valverde byl trenérem Barcelony. Jo. Bylo to před jeho vyhazovem. Začínám teda znova. Chování Barcelony je trochu ošklivé. Musí mít k současnému trenérovi nějaký respekt. Způsob, jakým se to dělá, může bolet nejvíce. Valverdeho pozice je teď hodně oslabena. Doufám, že se to vyřeší. Aktuální situace není příjemná pro nikoho, trenéra samotného, tým ani fanoušky. Což vlastně, já ani nevím, jestli tohle nějak chcem rozebírat, když jsem to teďka přečetl a uvědomil si to. Souhlasím, že v momentě, kdy on byl trenér, tak to nebylo jako úplně k němu korektní. Protože přece jenom Valverde ještě byl trenér a už se spekulovalo zase o novém. Bylo to ještě před jeho vyhazovem a tak. Souhlasím i, že jeho pozice byla oslabená, ale spíše to takový Iniesta, takový klasický hodný kluk. Víš, jakože... Nevím, nedával bych tomu asi nějak úplně ultra velkou váhu. Je to prostě Iniesta, je to hodný kluk. A tak, no. Hmm. Či? Jak to víš ty? Asi jo. Inak teraz som tak rozmýšľal, že Barca vlastne nešla takým trendom dočasného manažéra. Teraz ma to napadlo. Aha. Zajímavý. To je zajímavý point. Nielo, a je to pravda. Idú proste všetci teraz takým tým, že proste keď niekoho vyhodia v polke sezóny, dajú tam nejakého dočasného manažéra. Taký trend sa stal možno, ktorý... Aha. Ja si to pamätám prvýkrát asi pri Chelsea, keď ich tak trénoval Hiddink? Jo. On bol, myslím... Myslím, že víckrát dokonce to dostal tú roli dočasnýho, no. No. A teraz sa to nejako tak akože s tým rozbehlo a Barca to vlastne neurobila. Lebo podľa mňa kľudne mohli toho Setiena dať iba ako dočasného. On by to určite zobral, pretože bol bez práce. Mm-hmm. A v lete mohli riešiť niečo iné. No to ma teraz tak napadlo, že ty kokso... Že aj to by mohol možno fajn variant. To si myslím, že by bola úplne nejlepší varianta ze všech 100%. Ne? Jednoznačne. Super, jako jo, výborný, určitě. Dokonce sezóny, smlouva na 6 měsíců. Víš, uděláš dobrý výsledky, uděláš dobrý dojem, budeš hrát dobrý fotbal, tak jo. A no. Víš, a prodlouží mu to. A v letě, keď nie, tak máš tam volného početí na tý vole? Právě. Po kterom vlastně Barca ani nešla. To je možno dost také prekvapujúce, že prostě početíno je volný a oni po něm vůbec nešli. To se divím, no. A neverím tomu, hoc tam je to prepojenie. Počkej, teraz se Spaniolom? Jo, se Spaniolem. Ale o to tomu, nejde, že... Určitě ne. Ale, no zajímavé, že nešli nějakou, že Pochettina prostě úplně odignorovali. Já si spíš myslím, že oni fakt šli tím, že víš, že Valverde byl kritizovaný za hru, tak vzali trenéra, který je za hru chválený. Jo. Ale... Jinak víš, co bylo vtipný? No. Že kritizovali Valverdeho za hru a chtěli Komana. A já že úplně, OK, tady asi nikdo nesledoval Premier League. A neříkám, že Coman je špatný coach, ale on je prostě druhý Valverde. Takticky, myšlením, všim. Comana? No? Co trénoval Everton? Jaj, Coumana. No. Nebo Coumana, už jakého Coumana chceli zase? Coumana. Tak lebo tam je prepojenie na Barsu, kámo.
OK, ale my tady kritizujeme, nebo oni kritizují herní projev a vemu trenéra, co je kopie Valverdeho. No, který úplně, hral 4-4-2 diamant prostě, potom jo. Hral 3-4-3 a nemal tam jiného hráče, který vedel obísť supera. Jo, jo, mal tam je... Klasena, Rooneyho, Sigurdsona a ještě na defenzívnom záložníku mal Gueyeho. Jo, po krídlach asi... mal Bainesa Stivole s Martinom alebo s Colemanom. Hej, pamatuju si, no, jeho si pamatuju jako, že týpka, který koupil 3 AHMka v jednom přestupovém období. To nikdo jiný nikdy neudělal asi. No. To bylo dokonalý. Že, co potřebuješ posílit? No, potřeboval bych ofenzivního záložníka. Tak jo, tak ti koupíme 3 dohromady za skoro 100 mega. No. Do Evertonu. A jeden hráč ti neobjde supera. No, ale tak Sigurdsson je dobrý. No je. Ale dribbling ale... asi nemá. To ne, ale je to kvalitní fotbalista, zatímco Klaassen prostě byl tragéd a Rumny taky, ten už to dávno neměl. Klaassen vyhorel, no. V Německu byl, v Německu, alebo z Holandska tam šel z Ajaxu, tam byl král, ale tak nesadlo mu to, no. Jo. Ale tam oni chceli prostě někoho, kdo má nějaký prostě prepojení na klub, víš, to je celé. A víš, že je to Holandian, to je druhá věc. Propojení na defenzivní fotbal. No a víš, ale je to Holandian prostě, víš, oni si mysleli, že o tom si keď je Holandian z Barcelony, víš, že to prostě ďalšia Krajfovina to bude, alebo niečo také, víš. Prostě. Fantastický uvažování, dokonalost. No ale ja si tak myslím, že tí fanúšikov tak majú, víš. Ne, ja vím, ja nekritizuji prostě, tebe, ja kritizuju tí lidi. Že je Holandian, víš, tak už prostě Krajf, neviem, Van Gaal, ktorý tam dosiahal úspechy a tak ďalej, víš. Aha. Jo. Rijkaard, ďalšie meno holandské. Jo, jo. Ne, já chápu, co myslíš, jenom mi to přijde směšný ze strany těch lidí, kteří si to myslí. Jo. Ale tak ma to napadlo, no, že mohli to tomu Setienovi asi do Česku. Bylo by to ideální řešení. Asi určitě. Jo. Asi jo. Určitě jo. Koľko máme tak, myslím, času? Jedeme něco přes hodinku, lehce. A já musím povedať, že asi máme najlepší podcast. Mně se to najviac páčilo. Tak to já nevím. Jakože jsem spokojený určitě, bylo to dost dobrý, ale mám takový pocit, že jsme nějaký dali lepší a nevím který. A bylo to, myslím si, že v prosinci jsme něco takového dali. Jo, to se mi fakt nevím páčilo. Který už, ale z jednoho podcastu jsem měl fakt jakože ultra dobrý pocit. A nevím, který to už byl. Toho. Ale, cože? Já z toho. Jo, hej, já jsem taky úplně spokojený, že jsme to fakt probrali i do detailu a tak, jakože za mě dost dobrý. Ještě tu máme otázky vlastně členů komunitní stránky, to jsme slibovali, že zodpovíme. OK. Ak tu něco také bude, také, že fakt jsme to ještě nepovedali, alebo... Čo hovorí, keď na zálohu Barcy, Arthur, De Jong, Busquets nebo Vidal jsou hodně defenzivní, to jsme vlastně rozoberali, že jsou hodně defenzivní. Tak snad si to nějak vyčítali, keď na to konkrétně neodpovíme. Či myslíme, že úspěje... Respektive už jsme na to odpověděli, konkrétně. Ako odpovedali sme konkrétne, ale akože nie právo teraz, akože ideme kvázi otázka prečítať a odpoveď, že vyčítaš to z konceptu, ak si to počúval. Mm-hmm. Ale je tu jedna dobrá otázka, teraz čítam, toto sme už tiež rozoberali. Byla by lepší voľba k Xavi na post trénera? Nevím, akože... K Xavi je proste ten prípad dočasný tréner. Ještě to tiež, akože, jo, kámo, podle mě Xavi mu nemůžeš dát do on by to nevzal, 100% by to nevzal. On je taková legenda, že by to nevzal. Myslíš, že by to nevzal? Mm-mm. Já jsem přesvědčený, že by nevzal. Nebyl by to Solskjær, hej? Ne. Tak Solskjær jako prostě je hráč z historie United, ale není to prostě... No, jako, to souhlasím. Víš, není to Xavi, ty vole, Xavi je prostě... Ano, ale proč by to... Jeden... Důvod, proč to těch Xavi mu len tak teraz, asi pro mě není žádný. Zidane, Guardiola, máš dva důvody. No ok, ale víš, všetci si to odmakali někde jinde. Ale on Xavi teďka právě trénuje. No teraz, kolko, víš, Katare, povedzme si upřímně. No jasně, já vím, no. Jakože, hele. Ne, výsledky reálně nevím, jaké má, len se to baví, protože vlastně trénuje, skončil jakože jak legenda, a teraz někoho trénuje, tak mu to dáme, víš, to je také... Hele, to jo, ale třeba Zidane měl úplně tragický výsledky v Kastile. V Kastile, jakože v Bčku Reálu. No ale byl, víš, v součástí toho kádru nějakou, a byl to Zidane. Jo, to jo, to jo. Kdyby to byl Xavi možno trenér jakože Bčka Barcy,
a tiež by mal možno ideálne výsledky, tak OK, dajú mu to. A s tým by som možno nemal až taký problém. OK, OK. Ale v Katare? Hele, já úplně jako nevím, no. Nejsem úplně fanoušek těhle změn, protože si myslím, že takhle vyšel Guardiola, haluzem vyšel Zidane a o Zidanovi bych normálně, kámo, udělal samostatný podcast. Už řešíme jakoby lidi z Reálu, respektive řešíme Mikrák, aby měli. A řešíme i lidi z Barcelony, což Velko chtěl říct na začátku, já jsem rád, že to tentokrát neřek. To říkám až teďka. Že řešíme lidi i z Barcelony a měli přijít už dneska na ten podcast. Jednak Sako jako fanoušek Barcelony je youtuber a potom i z barcelonské stránky fcbarcelona.cz, tak měl přijít týpek, ale neměl mikrofon, respektive neměl dostatečně kvalitní mikrofon, tak jsme si řekli, že to radši nahrajeme sami. No. A jo, proč jsem to říkal? Kvůli tomu Reálu, že tam právě už mi odepsal mi týpek z halamadrid.sk a takže on jenom si koupí mikrofon a dost možná už příští týden ho bude mít. A potom mi ještě odepsal týpek z e-sportu, který fandí Reálu. A to netreba zabudnout, že mám ještě kvázi už nahratý jeden podcast, akole nevydatelný, ale nahratý. Mm-hmm. Ktorý chceme o AC-čku. Jo, ale to budeme nahrávať znova. No práve, ale akože už tu máme akože kvázi, že áno, jo, chceme AC-čko. No jasný. Ja si myslím, že teďka, v momente, kdy sa teďka obepsalo fakt ako extrémne moc stránek, extrémne hodne tak lidí. Tak teraz to bude každý týždeň možno aj. No 100% každý týden. No. Jakože, protože vem si, že teďka tenhle týden vychází Barcelona. Vlastne dneska sme měli nahrávať City. No. To City prostě. Jakože úplně v pohodě můžeme nahrát hocikedy a dát to třeba klidně příští týden hned, to City. Mm-hmm. Víš? Za mě momentálně ACčko víc zaujímavější tím Zlatanom. Ale já se nebráním tomu dát jakože oba. Jakože nemusíme to rozdělovat na to, že tam bude jenom jeden týdně. Podle mě, když dáme dva, tak jako se vůbec nic nestane. Pokud budou zajímavý témata. Ale AC, taky určitě bych upřednostnil ACčko, protože je tam Ibra. Už dal i prvního góla, o to je to zajímavější. No právě, už si ty nemám nějakou takovou tému, kterou by jsem momentálně. Já si myslím, že jo. Minimálně probrat to, co se týče působení, nebo respektive letošní sezony, proč se třeba nedaří a tyhle věci. Mhm. Jakože témat tam bude dost. Ale vysloveně urgentně mi to nepríde. Ne, to určitě ne. Ako věš, ale já tak, alebo taky já, no to určitě ne. Tak to je právě, to jsou ty témy, které prostě se stanou, ty to hned, nebo my to hned nahrajeme. Ale rád bych udělal vždycky takový to úvodní. Jo. Úvodní jakoby mini rozkecáno, aby jsme toho člověka představili a potom už když budou ty konkrétní témy, tak už ho máš vyzkoušenýho, už on i ví, jak to funguje, tak rovnou jde ty na ty konkrétní, že si řeknete, víš, že ten den si řeknete a večer jdeme nahrávat. No, podle mě ještě čo je také jakože kvázi reálné, do čeho by se mohli zavrtat, kde by mohla být aktuálna téma, je United. Tam mm-hmm. se jakože dlho špekuluje o tom Fernandešovi, ale všeobecně tam může přijít nějaká posila do středu poľa, čo může být dost zaujímavé. Tam bych počkal po lednu, pokud se nestane žádný přestup. Tak jo. Tam máme Markyho z Devil Page a pravděpodobně i Martina z Kopačáku. Teď jsem si uvědomil, že už jsem mu týden odepsal, protože mi posílal zvuk, takže dneska po podcastu se na to podívám. Jo. Že tam se na mě něco také rýsuje dost zaujímavé. Mm-hmm. No a případně nějaký velký přestup, který by se udělal. Ale momentálně se ani nějak o ničem nepíše. Ten Fernandez se rieši, ale to sú také zdroje, že veľmi tomu neverím, popravde všetko mi príde fejkové, aj keď ľudia sú už toho takí akože vyhypovaní. Vidíme, s čím príde Barca, Real sa asi nebude chystať nakupovať. No asi veľký prestup nebude toho roku, v januári. Možno niečo ešte vystrelí, ale ako když bude, tak na nisto pro zareagujem. Ať už sami, anebo s hostem. Tak, tak. Ale poďme ešte otázky, my toho Xaviho odbočili. Okay. Čiže za mňa asi Xavi nebola by lepšia voľba, hlavne kvôli tej trenerskej nejakej minulosti. Mm-hmm. A omylom som klikol na niekoho profil, čiže sa musím vrátiť v otázkach. Ja som asi stejného názoru ako ty.
Aha, tu je potom otázka, že vlastne nám tu písali, že je zranený Suárez 9 mesiacov. Tak to sme sa už potom nám to došlo, vlastne keď ste napísali. Čiže to sme riešili. Sergi, ešte tu je podotázka, Sergi Roberto v zálohe alebo na pravej obrane? Za mňa nikde. Za mňa náhradník na oba dva posty. Tak som to nejako myslel ja. Ale vieš, že som to akože... Ja vím. V základnej pohoda. Zostave. Yes. V základnej zostave? Cože? Že do základu určite nie. Ne, určite ne. No a potom tu ešte otázka, či myslíte, že príde nejaký nový hráč teď v lednu, tak to sme myslím rozobrali až. To všetci chceme Pedra. Dosť. Ale jo, vlastne no. A prečo tam niečo aj z tohto? Z Instagramu? Ne, třeba. Necháme to jenom v té aspoň jednu, skupině. Aspoň jednu. Tak ty tam zase máš nějaké hovno, tak si to přešti, no. Ne, ale normálně, jakože víš, už keď jsme to dávali, tak... OK, no, ale od příště už bych to ani nedával do toho, je to zbytečný podle mě. Jo, je to zbytečné. Dostaneme ty otázky v uzavřené skupině a tam toho podle mě to stačí a hlavně my sami od sebe kecáme prostě dlouho. Pojď. Aká je ideálna zostava Barcelony? Tak to na záver mě chceš trápit v 11 večer tím nad takhle přemýšlet. Mm-hmm. Skvělý. Můžu? No, čekám. Stegen, Semedo, Piqué, Lenglet, Alba, Busquets, De Jong, Arthur, Messi, Griezmann, Fati. Po to sa podpíšem. A inak je tu strašne veľa otázok, na ktoré sme všetky vlastne odpovedali. Či urobili dobre, či bude hrať Griezmann na hrote, či je to dobrý manažer. Vlastne opakujúce sa otázky. Fakt, všetky. Je ich tu dosť, ale všetky sa opakujú. Cool. OK. Ty vole, ale máte tu momentálne takmer hodinu 20, tak to sme ani nedúfali. To ne, no. O Barcelóne je to úlet, nebo ako o jednom klubu proste. Bez hosta. Bez hosta. Cool. Tak skúste jo. Skúste ešte pičovať na nás. Ty si kokot. Oni, a ten první komentář, ty vole, mohlo to být aspoň hodinu a půl. Na budoucí to uděláte, jak se povede, dlouší? Dlouší? Nevím jak. Delší. Delší, dlouší. Dlouší. Dlouší, no dobré. Do zjedenia, chlapci. Už to nebudem to prodlužovat, jsme tu dlouho. Tak se mějte přesně tak, jak chcete, připojte se do naší uzavření skupiny. Ešte môžeme povedať, že vlastne borci to počúvali live. Vlastne. Áno. Dneska je čo? Útorok večer od 4:10. Od 4:10. To mali možnosť počúvať live, takže pozdravujeme vás, chlapci. Vydržali ste tu s nami. Až si, do 11. hodiny. Jo. Yes, ďakujem borci, co ste tady s náma komunikovali v chatu. Mike. Nevím, jestli to přečtu správně, ale Lanes Games, tak mě oprav. Tady ještě byl Petr Makový, ten to zachránil s tím Filipem a pan Mauser. Je vedle. S Turanem na ravě krídlo. Tomu ve. Takže tak, dobrý je borci. Páči se mi ten Kante prý v jménách prostě. Řekl jsem to dobře prý. Tak jo. Tak děkuju. Hele jo, dobré, tak to všechno dneska? Jo. Jo, tak se mějte přesně tak, jak chcete. Čus. Do zjedenia, chlapci.